divočina bez člověka není možná. Paní Davis, teď jsme to slyšeli, divočina bez člověka není možná. Já se tady trochu obávám, že pan Zahradník nepochopil smysl národních parků, protože národní parky hlavně zdůrazňují ochranu divoké přírody. A ochrana divoké přírody je velmi důležitá právě proto, že nám dává příležitost se dívat přírodě pod pokličku. To znamená, že my víme, jaké přírodní procesy v té přírodě probíhají a pak se můžeme od nich poučit, jakým způsobem tu oblast manažovat. Ano, národní parky mají 4 různé zóny. Vlastně ta zóna divočiny nebo divoké přírody je jenom jedna z nich. Máme tady na druhé škále tu 4. zónu, která je kulturní krajina. Tam si myslím, že ty omezení jsou úplně minimální. Vláda alokovala, respektive ministerstvo životního prostředí, alokovala 100 milionů obcím, kteří jsou postiženi tím, že třeba nemohou se rozvíjet v národních parcích. To si myslím, že je naprosto v pořádku. Je to dostatečná částka na to, aby... Já si myslím, že v této chvíli je to dostatečná vyrovné. Částka. Já tady musím a že je nutné oponovat. Na politické úrovni vysvětlit těm obcím, proč tohle je naše priorita, protože pokud ztratíme kontakt s přírodními procesy, tak nemáme šanci už je někde jinde obnovovat naší kulturní krajině.